Bezesporu jednou z nejvyhledávanějších podzimních akcí v okolí je tradiční gulášfest v Krušánkách. Popularita gulášových festivalů v posledních letech stále roste a to se odráží také na podobě gurmánské soutěže v Krušánkách. Ta letos přilákala tisícovku návštěvníků a může se také pochlubit mezinárodní účastí z řad soutěžících. Bylo 14 přihlášených týmů, přijelo nakonec 15. Největší vzdálenost, kterou k nám urazili, jsou myslivci z Pálkovic, což je tým, myslím, že 13, úžasní chlapi, každý rok sem jezdí, je to až od Hukwald, takže mají to k nám opravdu kus. A jinak jsou tady zase tradičně většina místních z různých koutů Prušánek, ze sousedních obcí, z Moravské Nové Vsi a hlavně je tady tradičně zase spolek Rakousko-Německo-Moravského přátelství, kteří vaří letos segedinský guláš a v jejich týmu je Němec, Rakušan, Slovák a Moravačka. Takže skutečně pestrá směsice. Pravidla jsou taková, že každý uvaří guláš, jaký chce, uvaří ho v podstatě kolik chce, tak, aby ve 12 hodin přesně byly guláše připraveny k podávání a pak tu kvalitu nebo respektive ten úspěch nebo neúspěch jednotlivých týmů hodnotí jak laická porota, která spočívá v anketě, kterou návštěvníci si přidělí body, komu chtějí. A pak bude taky porota profesionální, většinou z kuchařů hospodských, která potom vlastně vybere guláš z pohledu odborné poroty. Takže jsou dvě ceny, respektive 6 cen. První 3 místa z hlediska hodnocení odborné poroty a první 3 místa z hlediska hodnocení diváckých, vlastně u návštěvníků. Přesně v poledne se Prušánecké náměstí zaplnilo davy gurmánů. Tehdy se totiž začaly vydávat guláše. Segedínský, dančí, hovězí či mexický. Vybírat tu opravdu bylo z čeho. Divočák spod Pálavy, pod pálavskými vrchy střelený, s láskou uvařený a prostě nejlepší, úplně nejlepší guláš, který tady vyhraje dneska, aspoň tak si to myslím. A máte ho dost? Kolik jste si připravili porci? 200 a máme tak 40 posledních. Účastníte se Prušáneckého gulášfestu pravidelně a rádi? Poprvní. A jak se vám to líbí dneska? No moc, moc. Moc děvčat, moc gořálky a moc lidí. Laická i odborná porota hodnotila a vybírala ty nejlepší guláše z celkem 15 vzorků, o které se postarali týmy jak místní, tak ty přespolní. Už po třetí přijeli Prušánky navštívit také myslivci z Pálkovic, kteří si letos připravili dančí guláš. No, jezdíme tady, máme tady kamarády a baví nás to. Těch gulášů vaříme za rok celkem 2 až 3 festy. Jaký guláš jste si připravili pro dnešek? Vaříme dančí guláš. A je o něj velký zájem dneska? No poměrně jo, měli jsme asi 300 porcí, zůstalo možná tak 50, takže doufejme, že to prodáme všechno. Šestý ročník soutěže pořádala obec, která zajišťuje místo, dřevo a celou organizaci akce. O výzdobu stánku a účastníků se však starají týmy samotné. O pestrost tak v Prušánkách v skutku nebyla nouze. Vaříme guláš Dona Pedra, jsme La Bandita a pocházíme tak z Podluží od Týnca až do Moravského Žižkova, což je i Prušánky a Moravská Nová Ves. Účastníte se pravidelně tady těch gulášfestů v okolí? Určitě, účastníme. A jak se vám líbí v Prušánkách? Velice dobře. Už jsme vyhráli před minulý rok, takže úžasné. Ze sousední Moravské Nové Vsi přijeli Prušánecký festival navštívit pekelníci, kteří se gulášfestu účastní pravidelně a rádi. Jak se vám líbí tady dneska v Prušánkách? Líbí se nám pěkně, kdyby trošku nefoukalo, bylo to lepší, ale atmosféra je dobrá. Jaký guláš jste si připravili pro dnešní den? Čertovský guláš jsme si připravili. Je o něj velký zájem? Myslím, že zatím je. Kolik jste si ho připravili? Kolik máte porcí nachystaných? No, my máme hodně, a i pro celé Prušánky, klidně může trojit.